Tak se tady vás to vítáme u dalšího dílu z CK Craftu. Ale dnes trochu vážnějšího. Víte, doprčit, já se v tom bordelu ani nevyznám. Víte, doprčit, tady taky není. Kivu, kam si dal? Nemožný, že ji mám u sebe. Já tě zabiju. Já jsem chtěl udělat dramatický začátek a ty jsi mi ukradl královnu. Krucinál, dobře, tak já mu to popíšu. Představujte si, že... Tohle, ne, no jo, tohle je včelí královna. Přišel nějaký blbej medvěd a ukradl nám úl, ne, to byl kibubek. Ale ještě předtím nám umřela královna. To je tak hrozný. Ale to vlastně to není zase tak špatný, aspoň můžeme mít mladou, nějakou pěknou. No, nevadí, dobře, ale už jenom prostě z té úcty, o mrtvých jenom hezky, měl jsem s ní trávit víc času. Úplně z toho mám mokrý oči. Úplně se mi pomočili oči z toho. No, nevadí. Takže zbavíme se jí důstojně, hodíme jí Krakenovi. V prach si a ve včelu, ve vodě se obrátíš. Jsem spadl do vody. Jsi debil. Ne, ne, se umí. Tohle to tam dám. Dobře, tak pokračujeme už rovnou, to už ani nebudu stříhat. Prý. Ne, jsem pod vodou. Dobře, dobře. Klídek, citrové. Takže už teďka teď máme úplně normální díl. Co jsem si na dnešek připravil, respektive co jsme si na vás připravili, je to úplně jednoduché. Dneska budeme trošku designovat dům, což myslím, že je úžasná věc. A dobře, že tak úžasný to není. Ale je to super, protože to jsme docela dlouho dle mého nedělali. Je to docela plynulé, to mám docela radost. Takže dneska nebudeme sklízet zahrádku. Nicméně vám tady ukážu, co nám to tady vlastně všechno kolem roste. Já jsem vlastně měl sbírat nějaké pomeranče, ty tam ještě jsou a tamhle máme dračí ovoce, tady dračí ovoce, tady je kupa jablek, jak tak vidím, tak z toho bych potom mohl udělat čusy. Nicméně vidíte, že já u sebe teďka nemám vůbec žádné jídlo v ruce nebo tak něco. Takže já si vytáhnu z batohu, protože víte, že minule jsme vařili a upřímně je to docela dost, co tady můžu a měl bych sníst, takže já nevím, začnu asi s popcornem, to je takové, no tak není to nejpříjemnější z toho, co tady mám, ale určitě bych ho taky měl sníst. Dobře, dobře, dobře. A já tady vypaluju někde tady ten brownstone, jak říkal Kibu, a když po něm běháte, tak prý běháte rychleji, takže my dneska budeme dělat i další patro a takové věci. Co, Kibu? Teď nevím, který brownstone, ale musíš udělat takový ten pretty fast, nebo záleží, jak to chceš ty. Jsou asi tři do druhy a na každém běháš. A jak se dělá ten pretty fast? Já nevím, tak když na něj klikneš, tak bys měl mít ten. Tak dám crafting, ale tady jsou jenom sleby, že jdou dělat z toho. Jo? Ne, a když se udělají bricky, tak to je stejně bit faster. Road, to je jakoby cesta, na ty běžíš nejrychlejc, na normálním běžíš trochu rychlejc a na brownstone taky, na bricku běžíš rychleji. No, zkrátka, můžu z toho vycraftit sice kupu věcí, ale něco z toho, doprčit díra, ale něco z toho vycraftit mi nepomůže, abych běhal rychleji. Není tam na to crafting recept. Není? Ne. Dobře, já z toho, ale já jsem z toho mohl udělat tohle, abych ušetřil, že? Teď to máš přes chisel. Přes, jo, no jo, ale tam stejně píšou bit faster. Leťo? Vážně? Tak musíš proklikat na další. Nebo si dej hledat brownstone. Dobře, tak já se teda, jo, takhle se ty briky nedělají. Dobře, tak já se na to ještě teda mrknu, Kibu. A teďka uděláme teda tohleto, dobře, dneska to bude takový klidnější díl. A já tady teda dám brown stone. A tady už jsou ty rychlejší, jestli je to ono. Jo, pretty fast, a to se dělá z, a je tady i normální blok, nebo tady není normální? Bit fast, bit faster, a tohleto, bit faster pořád. Dobře, ale tohleto se kraftí z čeho? Jo, to se dělá přímo z toho nepřepálenýho, víš? Jo. Ale pomocí čízlu, a ten já nemám, ten nepřepálený. Dobře, dobře, nevadí. Takže, já to zaplním tímhle, tím to taky nevypadá zrovna špatně, jako dožlutá stone prostě normálně, to se mi líbí poměrně, protože ze stone já stavím taky docela rád. Jo, neuvěříš, to se mi líbí. Co mi právě padlo. Co ti padlo? To ti ještě neřeknu, to až dojdu domů za chvíli. Já tě zabiju, jestli mi to neřekneš. Pokud si mě najdeš. Ty jsi potvorák. Dobře, ale já jsem to udělal stejně špatně. Proč jsem to sakra udělal takhle? Já jsem to chtěl dát trochu níž. Ach jo, proč bys jí tady sem ničil podlahu? Ne, abych ji nahradil, ale bych ji snížil. Ach ne, ale to vlastně vůbec nevadí, že tom tak přemýšlím.
kruciásem, ale vůl. Dobře, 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 to nevadí vůbec ničemu. Takže, takhle je takhle v les. Jo, jenomže to je blbej v les. Citrone, to si zase nevykouval. A ne, ještě to kácíš sekerou. Jo, brownstone sekerou. Není to proto žádná čokoláda, abys to mohl dělat sekerou. Jakože čokoláda se krájí a taky klátí se málem řekl sekerou, však to znáte. No, dobře, nedá se nic dělat. Hold, budeme muset se smířit s tím, co mám tady. Nebo respektive, co tam má být. Smířme se s tím. Dobře, smířme se s tím. Dobře, dobře, dobře. Takže kromě toho, že tady taky uděláme strop a podlahu úplně stejného druhu, tak taky budeme dělat střechu, což si myslím, že je docela dobře, protože střechu už by to vážně novou chtělo. Viděli jste, že tam tu hnusnou placatovou koblestovanou, teda o mrtvých jenom dobře, tak tu jsem už dal pryč, protože prostě byla úplně hnusná, ale o mrtvých jenom dobře. Jasný? Já myslím, že jasný. Dobře, takže jak vidíte, je tady ještě něco nového. Kibubek to ti začal dělat z včel svíčky. Teda nevím, jestli z včel, protože se dělá i z vosku, ale ona se začala z včel, takže vidíte, tady máme třeba i med, což je super. A z toho jde dělat cukr, a z cukru jde dělat karamel, a z toho jde dělat zmrzka, karamelová bezva. Takže tady já nevím, co tady je. Jo, tady je, citron umře. Dobře, nevadí, ale je tady kupa zajímavých receptů, to se musí uznat. Dobře, a tohle já v podstatě můžu zacpat taky, protože já ten žebřík přesunu jinam, sice naprosto nevím kam, když o tím tak přemýšlím, kibu, skoč si klidně dolů, ale nahoru už se nedostaneš. Dobře, kam já tam ten žebřík? No já taky pryč, to nepotřebujeme. A ten žebřík se dá, ten by se respektive, ten by se mohl dát sem. Když o tom tak přemýšlím, že ano, sem by se mohl dát žebřík. A nebo by se tam taky mohlo dát lano, to je taky docela dobrý nápad. Jo, a my teďka nemáme jak jít nahoru. Dobře, tak dáme tohle, dáme tam lano. Jo, jenom, že by tady musel být ještě jeden blok místo, no tak to je blbý, to je... Někdo čornul lano, dobře, já jsem dělat, tak sem dáme žebříky. Takhle dáme žebřík, potom se naučíme s tím lanem pořád. Ty jsi fakt sehnal hlavu? Jo. Zmutovaný jednorožec, jej, hustý, to jsem rád, super, ale jinak ještě vám ukážu na začátek dílu, tohleto, vážení diváci, to už tady čeká asi 5 dílů, je to balónek rýlíku, nebo 5 dílů, asi 5 videí, to tady mám nafouklý, že vám to prostě ukážu, že mám několik balónků, prostě bych vám je třeba někdy jako rozdal, a už to tady nějakých 5 dní nafouklý a vůbec to skoro není, teď by to bouchlo, abych se z toho, to skoro vůbec není nafouklý, takže jako, pamatujte si o rýlíku, nejsou to žádný měkkýši, chápeme se, já myslím, že jo, dobře, můžeme pokračovat. Takže běháme potom rychleji prej. Ale speed nám to nedává, takže to je. Jo, ale je to trochu rychlejší, je to znát, dobře, tohle tady necháme, tomu to docela sluší fešák jeden. Dobře, tohle to dáme někam dolů, jo, počkat, tímhle tím tady můžeme v podstatě svítit, takže to dáme pryč. Tady budeme dělat tu střechu v téhle výšce vlastně přesně jak tohle, taky můžeme čornout a tohle dáme dolů, to vlastně není žádný problém. Dobře, kam se nám tady vejdou torčky? Moc se nám to tady nikam nevejde, jak tak na to koukám. Ale jo, vejde se to sem a ještě někam. Sice je to trošku jako takový nezvyk, že to máme takhle. Mým prostoru nad sebou, ale já věřím tomu, že si zvykneme, že to nebude zase takový problém. Dobře, ale já bych potřeboval někam dát crafting table, za to nenajedu myší. Kdybych ho dal pod to, by nemusel být zase takový problém. Tak jo, jak já hodím pod to ten krafták. Jo, a dokonce na to již došel, tak super, doufám, že to kivůbek aspoň najde. Jo, ale semhle, tohle bych chtěl ještě někam přendat. No jo, někam, jo, někam, no dobře, jak mi to... Počkat, ale já bych respektive mohl udělat tohleto. Wow! To je za bordel. Dobře, ale já bych mohl udělat tohleto. Nikdo nic neviděl, nikdo nic neslyšel. Mohl bych... Co je tohle? Jo, to je to... Jo. A sakra. Oh, ne, oh. Co pak? Nic. Co by bylo? Takhle se chovám normálně. Tady už udělám teda tohle. Funguje to, to jsem rád. Dobře, takže jsem to odhalil, přišel jsem na tajemství mrtvého muže. A teďka respektive tamhle vlastně můžu dát ještě čestku. Super, takže citron, hotový citron stavit. Ale já jsem to vyřešil, panečku, to je super. A dokonce se můžeme ještě někam narvat. Takže já bych počkat, já bych tohle respektive mohl dát úplně jinam. Sem bych mohl dát tohle to a sem bych mohl dát tohle takhle. A ne, to už nefunguje, ha, protože signál z redstoneu co? Signál padá, takže to ovládá všechno jenom takhle. Jo, přesně tak. Dobře, a to tím pádem můžu dát sem. Jo, to vlastně není žádný problém. Dobře, dobře, dobře. Ale teďka s čeho mám dělat střechu, protože já jsem to vůbec nepromyslel, že o tom tak přemýšlím. Já vím. Z čeho? Když se dostanu domů, tak ty to přinesu. Jo, dobře. Tady to máme poměrně bílé schody, z čeho? Bílé sklo. Aha. Takhle se dělá bílé sklo. Sklo a bílá barva. Buh, jasně. Dobře, ale co tady máme ještě za schody? Jo, ale je tady to docela kupa, tohle je to tvrdý sklo, to dělat nebudeme, aby se nám to nějak hodilo pěkně na farmu. Ty briky, prostě představte si to teďka s těma prknama, já myslím, že to by nevypadalo moc pěkně. Kdyby to bylo z, nebo z, no, z prknama, kdyby to bylo z jiných prken, jiná barva to taky ne.
Co by se sem mohlo hodit, by byly... Kvarc ne, to by se sem nehodilo. Tohle to vůbec ne. Tohle ne. Možná hliněný, to by se sem hodilo. Jak se to vyrábí? Z tohohle, z briku. A briky se dělají z cihel a cihly. To je bláznovství tohle. Dobře, tak střechu děláme jindy, jak to tak vidím, protože na to nemám materiál. Nebo co přineseš za materiál ty? Už tam jsem, už tam jsem. Už tam skoro seš, už tady skoro seš, dobře, tak tady tu podlahu vlastně taky můžeme předat, máme na to materiál, nemáme ještě dost, máme ještě tohle vypálený nějaký ten brownstone? Jo, já nevím, dokud tam je tin a... A nevíš, jestli tam teda je ještě něco kromě toho, co jsi mi dal? Nevím, hele, nevím. Vůbec netuším. Ale máš na výběr ze dvou možností. Kde seš, seš dole? Jsem dole, no, vůbec se nekoukej. Jo, tohle to už mám, ale z toho bude ošklivá střecha. A co takhle z těch briků? Z toho jdou dělat briky? Z toho jdou dělat briky. Wow, tak to by možná šlo. Teďka tohle to pryč, to je nušný. Tak to musíme potom nahradit brikama v té zdi. Nemůže by to, mohlo to by možná vypadalo pěkně i tak. Jdou z tohohle dělat schody, že o tom tak přemýšlím. Možná, že to taky šlo, ne? Ne, nešlo to, škoda. Nevadí, ale tohle to vypadá poměrně, ještě tohle já musím nahradit, tak na to koukám. Jo, tak tohle bude hodně práce, panečku, to bych možná měl spíš nechat na nějaký livestream, nebo tak něco. No. Ale ne, ne, uděláme to teď. Dobře, takhle. Jo, a já se mrknu na ty briky teda, jak to vypadá, na ty brikety, ale nevím, jak to bude vypadat moc dobře. Nevadí, tam jsem hodil jeden navíc, že? Ten brownstone, no vidíte, až mi bude chybět, tak po mně, no už po mně radši nic neházejte. Dobře, tamhle je nějaký cosi, a z tohohle jdou teda dělat prý briky. Red rock, a z toho jdu... Z toho by byla pěkná podlaha někde. Jo, to by byla. To musíme potom někdy. Jo, ale teďka to vypadalo, fakticky nebudu, to tak na něj skočím pro tu... A tohle to je hnusný, to nad tím tak přemýšlím, jak je to obojí stejně. Možná bych to přeci jenom mohl vypálit, že o tom tak přemýšlím. Dobře, tak já to teda začnu pomalu vypalovat a uděláme z toho pravděpodobně podlahu tady, protože tady to není za tolik potřeba a upřímně není moc pěkný, když mám stejný strop a podlahu, takže tohle to teda ne. A tohle to tím pádem využijeme dole, opatro dole na vlastně na podlahu a zároveň strop toho ještě nižšího patra. Dobře, tak aspoň kousek zase uděláme, to není vlastně žádný problém. To je super, aspoň se hneme z místa, takže bezva. Aby jsme hlavně nespadli do pece, to by mohl být to, to by mohl být problém. Osla tam hodíme. To je bylo. A tak ne, dobře, a byla by to sranda tam mít osla. Ono ho to stejně nezabije, ne? No, za... ne, jo, počkat, když tam něco bude, tak jo. Ne. Nezabije. Aha, stop, utlačování oslíku, já jsem si říkal, že se snažíš napsat nějaký čítovací průkaz, příkaz a co já vím, co všechno. To já nedělám. Já vím, to ty ne. Vůbec. Ani trošičku. Vůbec, ne. Ani trošičku. Ne. Ani trochu. To by kivuvek nikdy neudělal. A už vůbec ne, ten, co tu se mnou natáčí, že? Jakože jich je určitě víc. Takže to můžeš potom na nějakého svést, že to byl on, že? Jo. To máte vymyšlený. Jo, jo, to je šikovný panečku. Dobře, tak tady uděláme takovýto profesionální jumper můstek. Super. A dolů nám spadly nějaké tyhle cty. No to nám vlastně vůbec nevadí. No takže my potřebujeme ještě nějaký tenhle tento nonsus. Tak stejně mrkneme dolů a když tak dáme vypálit. Je tam něco? A no, je to poměrně dost, takže to bych mohl dát vypalovat. Jo, dobře, no jo, ale kam to máme vypalovat, když my už nemáme další pece. No, no už tam něco vypálený určitě bude, takže tam to můžeme přehodit z jednoho do druhého a. Proba, co tady děláš? Nevím. Aha, tak to mě těší, že to má smysl. Dobře, a tohle to teda už, a tak jsem to ještě přepálil, dobře, jak tam hodíme tohle. A tady do toho hodíme zbytek nějaký tohle a tam už je uhlí dost, dobře. Teďka vezmeme ještě k tomu tohle a když to uděláme teda briky, tak schválně jak to bude vypadat, to jsem upřímně zvědav. No, já vám nevím, mně to nepřijde nějak ošklivý. Je to taková zvláštní kombinace, to se musí uznat. Jo, to je dobrý. Tam asi to tady asi necháme, co vy na to, já myslím, že je to docela dobrý, tyjo, to vyšlo. Dobře, tak jo, to je úžasný. Fuha, ale teď přemýšlím, jak dobrý bude audio tady u toho videa, protože já jsem pořád nevyřešil ten problém s Audacity, jak už jsem vám v jednom videu jaksi vysvětloval a tom, že mi nevyjde zvuk, že se mi nějak posouvá podivu hodně. Ale dobře, nedá si nic dělat. Tohle jsem chtěl dát přepalovat. Co já tam přepaluju? Dal jsem to přepalovat nebo jsem to nedal přepalovat? Já doufám, že jo, dal jsem to přepalovat, super. A z toho ještě můžeme udělat nějaké tento, co si počkat. Ještě bys mi musel dát dva. Ale třeba teda... Střechu chci dělat, jenomže nemám materiál na střechu, a to je blbý, takže my budeme muset potom skočit kybůvku na hlínu, aby jsme měli na střechu. Ok, jdu na to. No ale na střechu, jo, skočil bys pro hlínu, ale víš pro jakou. Teda to vypadá dobře, ty bliky. Jo, nevypadá to špatně, no. Nevím, pro jakou hlínu. Pro takovou tu divnou, víš kterou. Vyschlou? Jo, přesně tu. Počkej, fakt vyschlou, jo? Jo. No takovou tu, co se dá po sobě házet. Jo, pro bahno.
Takhle mi tomu tam říkáte u vás na Ukrajině, tak to jo. Ne, já to zničil. Kde máme ten scroll, co si? Heraldik, tuším, že se despawnul, ne, teda sežralo ten barel. To dá dělat. Smutné. Dobře, co je tohleto, brokolice? Proč ty semínka neuklíží do naší spermobanky venku? My máme venku spermobanku. Máme venku spermobanku, pojď se podívat. To abych tam něco daroval. Ne, dobrý, já se v tom totiž každý den hrabu, takže prosím tě, nepřeháněj to. Hezky všechno vysušit. Jo, dobře. Počkat, co tam přibylo nového a ještě to nemáme? Rutabage! To nevím, co je do dneška, ale můžete mi tam psát, děkuju. Vidíte, máme tady grass half bloky, tráva half bloky, tráva půl bloky. Takhle se to říká. Dobře, nečum. Okej, a teďka... Jo, tohle jsem chtěl sníst, tohle to musíme jíst, protože máme jídla, až to jste viděli sami, že tady máme docela dost druhů jídla. Dobře, dobře, slajma. Dej si taky. Dobře, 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 ale co jsem chtěl dělat? Kruci, kruci, kruci. Asi vlastně nic dalšího jsem nechtěl stíl, než o tom tak přemýšlím. Takže pojďme schánět asi tu hlínu, co ty na to, aby šel s tebou. Jo, pojď. A nepem se nejdřív vyspat? Mohli bysme. Mohli bysme, že? A nahoru by se mohl dát nějaký nábytek, když o tom tak přemýšlím. Co mě zajímalo, co tady je teda za nábytek. Mohli bysme jo, tady to jsem chtěl. Gauč. Gauč by tam šel dát, dobře, a co dál? No, lavička. Počkej. Pítko pro ptáky. Pítko pro ptáky. Dobře, už ležím. Ne! To by bylo na schvál. Dobře, ale jsem se... No, stoly tady jsou. A jsou docela pěkný vlastně stoly, že o tom tak přemýšlím. Máme docela dost tohle. Tak se na to mrkneme, co tady všechno je. Jsou takový pěkný stoly tady byly. Ale ty se nekraftí z tohle, na to už musíte mít ty normální plenky. Aha, no to zase tolik nevadí. Dobře, to jako dáme dokupy, že normální plenky ty tady taky někde máme. Ne, ne, ale normální dřevo tady někde bylo. Krucinál dřevo tady, ale já mám stejně nějaký u sebe, dobře? Mrkneme si, jaký stoly, jaký by tam šel dát, takový ten pěkný, který to jen byl ten kulatý. Tenhle ten, jo, takže dvakrát nebo třikrát. Tohle je široký jak? Dva. Dobře, takže to uděláme dvakrát. A bude to tím pádem jednou tohle. Tak, teďka tohle. A takhle. Jo, takhle. Super, a ještě kdybych chtěl udělat židli, tak to mě vyjde jak draho. A to je bedna, to nechci bednu od visky, židle je takhle. Dobře, a na to musíme se ještě nějaký surový dřevo, a to si nejsem jistý, jestli tady tak úplně máme, jakože vypadá, že ne. Zkus se kouknout k našemu modrému slimovi. Mrknu na to, jestli mě teda nesežere. Dobře, a takhle to teda dělat nejde, říkáte. Ne, nejde. Dobře, zase na nic dělat. Tak tam aspoň dáme zatím ty stoly. Víte, jsou dva a když se postavíte jeden sám o sobě, já nevím, jestli vám to už v této sérii ukazoval, tak to vypadá fakticky hustě. Jako prostě, já nevím, ale můžete na to i položit prostě nějaký item i jídlo, teda tím pádem vidíte to, tak já rovnou tady vezmu třeba rajskou a když já to položím, tak má tam fakticky je. Takže úplně hustý, dokonce všechny vidíte tam dopoložit. A když tam vedle sebe, tak si koukněte, jak se to změní. To je úplně úžasné, že ještě jednou si to ukážeme. Ať to teda vidíte, tam tadadam, úplně úžasné. Fakticky se mi to líbí. Jo, tenhle nábytek je super, dobře, otevřeme tohle, uklidíme tohle. A no mám zase u sebe teda kupu bordelek, tak to koukám. Dobře, tak já jdu ještě s tebou na tu hlínu. A jinak já nevím, hele, já jsem čekal, že mi to dá deal, protože jsem chtěl stavit tu střechu, ale došlo mi, že my nemáme materiál. No důležité je počkat. Tadadadam, tadadam, tadadam. Tohle si vezmu. Dobře, protože já už totiž, jak stejně jako Kibubek, mám svého osla, že ano, Kibu? Jo, přesně. Kibubek mi ho daroval, vidíte, že ten osel není moc plynulý, ale to nevadí. I tak je to plynný, on není to plynný osel. Viděli jste tu menstruační stopu, za to může Hektor. Aha, s oslem nejde jezdit ve vodě, dobře, tak už jsme to zjistili. Já žádného osla neviděl, kterého osla myslíš Citrony, jaký osel, krucinál, nevadí, ale tady jsou koně, to je super, koně mám rád. Jde chytit ten kuní, když nemá sedlo? Jde to, jo, ale nechci. Přesto, lano. Já mám pár Terelano, tady není. Já mám pár staků toho bahna. Máš? Jo. Tak proč sem sakra chodím? Dobře, tak no. Nic, no teda. Tím pádem vlastně já jsem jdu úplně zbytečně, takže jinak, abyste pochopili, tak tahle ta čára má trochu označovat, kudy se jde k Hektorovi, takže tak 1000 bloků můžete odtud úplně bezpečně. Čorka. Takže můžete 1000 bloků prostě odtud bezpečně jít k Hektorovi, ale já bych věřím, že dál dalších 3 nebo 4 000 bloků už tam má ten svůj palác, nebo co to tam vůbec má. Dobře, jinak tady Kibubek kradl vodu, ve které se spawnují slimové, že ano, Kibu? Jo. Jo, dobře, jak já chci, aby tady ty potvory, protože potřebujeme docela kůži, zkůže se tady dá dělat kupo věcí, ale tady bylo něco, co jsem vám neukazoval a chtěl jsem to vyrobit, jogurty myslím, že tady byly. Tohle taky můžeme vyrobit.
tvrdou kůži, ale jogurty, ano, jogurty jsem chtěl vyrábět, aby jsme ještě příště mohli třeba vařit takové věci, protože minulý díl, já teda ještě osobně nevím, jak se vám líbil, protože tenhle hráme hnedka po tom minulém, ale myslím si, že to bylo dobré, pokud to dobře sestříhám, takže se vám to bude líbit ohledně toho vaření a takové věci, je super, tak budeme tohle tak rovnou vezmu, uděláme si z toho potom další džem a nevím, no, myslím si, že další vaření by mohlo být super, ale tak samozřejmě to mi napište, my už teďka další díl nahrávat nebudeme, takže aspoň minimálně doufám, že Kivubek nebude mít takovou chuť. Já chuť mám, ale máme ještě plány. To je pravda vlastně. Dobře, takže už dál nahrávat nic takového dneska nebudeme, takže necháme to už na vás a na vašem rozhodnutí a tak dále a tak dále. Jinak nevím, kdy tyhle epizody vyjdou. Dobře, takže kůži už nějakou máme. To by asi na jogurty víceméně mohlo stačit. Počkat, to se kraftil jeden jogurt nebo čtyři, no tak to je ještě málo, to je 4 na 40 jogurtů. Tady mám, to mám snědený za chvilku, tak to je málo, to je málo. To ne, to je blbý, ale tohle to taky vezmu určitě a vejde se nám to ještě do inventáře, vejde. Dobře, tak teda to osla potom přivedu zpátky, abyste si nemysleli, že jsem ho tam nechal na schvál. Teda, jaký osla? My jsme měli osla. Ne, to no, ten náš se rozmnožil sám se sebou. Cože? Já nakřížím novýho. Tak pojde! Z toho malýho a z jeho maminky. Chápeme se? Já myslím, že jo. Dobře, takhle to prostě chodí v CK Craftu. Vidíte, jak to má Minecraft nepromyšlený, ale vlastně. Oh. No, nevím, no je to takové nepromyšlené, ale tak to třeba kutání stromu taky, že ano. No, dobře, nedá se nic dělat. Tak jo, ale tak nebudu tady nějak moc lítat, protože to by bylo takové nesmyslné, bylo by to asi takové zbytečné, tak tady pobíhat a říkat divákům různé věci. Takže myslím, že jsme to dneska neudělali zase tolik a jestli teda sehnal si tu hlínu, dal si prosím tě vypalovat nebo tak něco? Jo, ona se má vypálit, aha. Ano, protože z ní musíme udělat triky, hoď ji do sporáku. Pomalu to vypálíme sporákem, ať je toho víc najednou. Co ty na to? Tak jo. Tak jo, dobře, a borůvky budeme pěstovat tady, sice máme i nahoře, ale to je vlastně jedno. Haha, dáme to takhle a ještě sem. Dobře, a tohle to rovnou sklidím, to vlastně není problém, protože z toho potom myslím dělat ovocný juice a nevím, co z toho dělat, myslím nějaký dort, že z toho šel jsem na to taky mrknu. Ne, tady je nějaký salát, dobře, ne, ani jsem si to nepřečet, tady je nějaký, jo, sněhový koule myslím i máme, takže to bychom si klidně mohli tohle udělat, jogurt a tady je dokonce tenhle juice, ale tady byl taky ovocný juice, si myslím, ne? Když se k tomu dá ještě cukr, no tak asi ne, dobře, nevadí, ale tohle to můžeme vyrobit, dobře, juicer melon, sněhová koule, dělová koule. Wow, dělová koule, to bylo hustý. No, nevím, jestli by to bylo dobré. Prostě, chápete, prostě dát si melounem do, já bych řekl do huby, ale ono by to bylo blbé. Ale já to tak řeknu, vy to překousnete. Dát si melounem do huby by bylo zajímavé, ale dát si dělovou kouli s melounem do huby, to už by nebylo zajímavé. Dobře, máme tady sněhovou kouli, pokud bym někde. Takže si vyrobíme kibu, zůstaň prosím tě při mě. Zůstaň ne až tak při mě, zůstaň, tak. Tak, teďka vezmu juicer. A dám dohromady tohleto, tohleto a cože to bylo sněhová koule a to je, no to jsi nemusel ty potvoro. Dobře, nevadí, Kibu, tady máš tohleto, na oslavu tohoto dílu si připijeme. Takže tři. Já mám plný hunger bar. Běž se vyběhat. Dobře, a už to vypalujeme dole ve sporáku? Jo. Tak aspoň, že tak. Super, tohle uklidíme. Já to jídlo budu muset někam dávat, takže nám klidně. A tak to mi vlastně je blbost, abyste mi psali, kam mám schovat čestku na jídlo, ale já někam asi do kuchyně by se to. No vlastně respektive máme lednici, že jo? Já jsem vůl. Dobře, nevadí. Tak to bysme tam. Já to tam potom uklidním. Teďka by to byla zbytečná starost. Vypalujeme to. Jo, sice to by vypalovat pomalu, ale to nějak půjde. Dobře. Tak jo, už jsi vyběhanej. Nejseš? To je blbý. Dobře, co tady máme ještě za bordelismus, debordelismus, elbordelismus, naházíme tam, co nepotřebujeme. Super, já to vlastně máme na jogurty docela dost věcí, jak tak na to koukám, to není vůbec takový problém. Dobře, svíčku tu, jo, tady dát na stůl svíčka jde dát na ten stolek, co je nahoře, pokud jo, aspoň myslíme to tam šlo dát na ten stolek. Teďka si to teda nějak podivně laguje. No, to už je známka toho, že mám končit, ale myslím, že to šlo, jo, a vidíte, a svíčka tam prostě, a fakticky si myslím, že i ve tmě svítí, ale to si teďka nejsem jistý. Dobře, už jsi vyběhaný? Ne, jsi hrozný. Nemáš tolik žrát. To se ti řekne. Jsem slyšel nějaký pípání, jestli ona se mi náhodou nevypla kamerka. No již tak se vám omlouvám. Dobře. Tak jo, Kivu, hele, kašlujete mě, prostě máš smůlu, s tebou se potom napiju později, takže to teďka pít nebudu a potom se napijeme společně. Takže, protože si myslím, že mi vypadla kamerka, takže už do něj nebudu koukat. Tak vám velice děkujeme za kolikátého video, doufám, že se vám to líbilo a že dáte like, pokud se vám to líbilo. Pokud se vám to nelíbilo, tak samozřejmě budeme taky rádi za like, ale pokud teda chcete dát dislike, tak budeme určitě rádi, když nám napíšete, proč ho dáváte, co se vám nelíbí a tak dále a tak dále. A samozřejmě budeme rádi za každý komentář ohledně toho, co je dobře, co je špatně, co se vám líbí, co se vám nelíbí, ten strop se mi nelíbí. To je jedno a děkujeme vám mnohokrát a čau, Kibu. Čau. Díky moc, dobrou noc. Že mě bude básník. In the ground level.